A Miroslav Korecký se mnou sedí ve studiu. I vám přeji krásný den, díky, že jste přišel. Dobrý den. Začněme starostou Pavlem Novotným. A co jsem neřekl, že mu dnes zemědělci před úřadem složili hromadu hnoje se vzkazem máme nevyřízené účty. Tak jak moc kontraproduktivní postavou pro ODS v tuhle chvíli pan Novotný je? V tuto chvíli dost. Obecně za to Pavel Novotný je takový typický infanterible, zlobivé dítě, to je figura, která bývá častá v politických stranách, že tam někdo takový vždycky se vyskytne a hraje tam jistou roli takového člověka, který často nebývá na nejvyšší úrovni, ale budí tam rozruch, je vidět mediálně a pronáší silné výroky, občas udělá nějaký skandál v mezích nějakých možností nebo v nějaké míře. Notabene nedávno zesnulý Miroslav Macek byl možná člověkem podobného zrna, byl znám svými, že se ukazoval s milenkami, jezdil v Jaguáru a fackoval Davida Ráta a podobně. Čili to je přesně taková postava, kterou každá strana potřebuje, ale ten člověk jakoby nemůže se utrhnout úplně z řetězu. V tomto případě se to pravděpodobně stalo. Mě to napadlo také to srovnání s panem Mackem, nicméně Pavel Novotný používá přece jenom trochu jiné metody. Používá velmi často vulgarizmy a i teď právě to ten vzkaz Aničce Slováčkové, respektive to bylo, nebylo to Aničce, ale bylo to o Aničce Slováčkové. Spousta politiků říká, že to už je opravdu za hranou. Tak kde vlastně je dneska ta hrana, co politici ještě můžou a co nemůžou? Tak Pavlu Novotnému se hodně tolerovalo už vzhledem k jeho původu, že pochází z bulváru a že tedy má tyhle ty praktiky zažité, takže takové ty různé osočování různých politiků a přeju smrt tamhle tomu a své spolustraníky označuje za dementy a podobně. Takže to jsou věci, které v politice běžné nejsou. Jemu se to tolerovalo i proto, že s jeho osobou je svázána spousta velmi vlivných lidí, kteří pro mě trošku záhadného důvodu se s ním rádi stýkají, rádi se s ním fotí, jezdí za ním do Řeporyjí, ať je to současný premiér Petr Fiala, který patří k jeho dobrým kamarádům a jeho podporovatelům, tak jsme viděli prezident republiky, paní Nerudová, spousta dalších jako výrazných lidí, jakoby si považuje paní Černochová, je s ním dobrá kamarádka, čili spousta lidí si považuje za čest jakoby za ním zajet na radnici do Řeporyjí a vyfotit se s ním. Čím to je? To mě zaráží, protože politici právě typu paní Nerudové nebo premiéra Fialy, proč se vlastně chtějí spojovat s někým, kdo vystupuje takhle kontroverzně? On je hodně vidět na sociálních sítích, je obrovsky sledovaný, má spoustu stoupenců, právě kterým konvenuje takový ten razantní styl politiky a říkat věci bez obalu na plná ústa. Na druhou stranu teď jsme viděli, že právě takové to konzervativnější křídlo v ODS, které s ním má dlouhodobý problém s Pavlem Novotným, ale právě jakoby respektuje to, že to je takový miláček předsedy, tak ho jakoby nechává na pokoji, tak jakoby mám pocit, že tady přetéká nějaký pohár. Není to jenom Marek Benda, ale i šéf senátu Miloš Vystrčil, místopředseda ODS, minister dopravy Martin Kupka. Ti se už ozvali také, že prostě tohleto chování už je za hranou, že je třeba s tím něco dělat. Takže myslíte si, že už to přeteklo? No, z mého pohledu už ano, ale já nejsem zase vůbec přítelem nějakého vylučování ze stran, jako lidi, zejména pro nějaké názory, že někdo říká něco jiného než vedení té strany, ale v tomto případě skutečně jsou to excesy, které jako už hraničí s nelidskostí nebo daleko tedy za hranicí vulgarity často, takže to už je zase hranice něčeho jiného, že to tu stranu může poškozovat podobně, jako třeba když je někdo chycen a odsouzen za nějaký trestný čin velmi, velmi brutální, tak v takovém případě asi ta strana může sahnout k takhle razantnímu kroku. Jasně. Na druhé straně Pavel Novotný je velmi populární, třeba v těch Řeporyjích, tam vyhrává velmi, velmi suverénně. Takže když tohle to dáme na misku váh, vyplácí se Pavel Novotný ODS nebo ne? Doteďka se vyplácel, mám pocit, že právě představoval takovou liberálnější, takovou divočejší tvář, někdy trošku až suché ODS, vezmeme to jako v rozporu třeba s profesorem Fialou, který působí tak trošku koženěji, tak on jako ukazoval tu jinou tvář, ale je to teď na ODS, aby si to zvážila, právě ty plusy, mínusy. Pravda je, že v minulosti už to bylo několikrát, že mu strana i přímo premiér vytýkali některé příliš silné
výroky, on sliboval, že se stáhne do pozadí, že už tedy jako dá pokoj, vidíme, že to nepřestává. Myslím, že v tuhle chvíli se čeká na prst premiéra Fialy, jestli půjde nahoru nebo půjde dolů, a to je to hlavní, co rozhodne o jeho osudu. Nicméně v minulosti byl celkem blízko k tomu, aby se stal jedním z místopředsedů ODS, čili i ta podpora uvnitř strany asi není úplně malá. Čím si vlastně získal tu popularitu jako takovou? Právě to je, já myslím, tuším, že to bylo v roce 2020 nebo 2021 na kongresu ODS, on skutečně kandidoval na prvního místopředsedu a dostal, tuším, nějaké desítky, 70 nebo kolik hlasů, což bylo málo na zvolení, ale jakoby reálně tam hrozilo, že takovýhle člověk se stane prvním místopředsedou strany a skutečně bude pronášet tahle ta slova, která pronáší s tím titulem, že je druhým mužem nejsilnější vládní strany. Takže to už je skutečně nebezpečí, pokud část ODS skutečně podporuje takovýhle až jako brutální kurz politiky, tak to pak je to na zvážení skutečně, jestli takovéhle lidi tam chce nebo nechce. Možná poslední otázka k Pavlu Novotného. Volí ho typičtí voliči ODS, nebo prostě to je specifická skupina? Tak voliči ODS, část z nich skutečně jako inklinuje k nějakému razantnějšímu stylu. Viděli jsme to právě, že tam působili i politici, jako byl pan Macek, ale i Václav Klaus byl poměrně razantní v některých výrocích, byť ne jakoby směrem k vulgaritě, ale právě, jsi měl takovou tu distingovanost. No. Takže jakoby ODS nebyla nikdy strana nějakých jemných mravů a podobně, ale tohle to skutečně to už je jako kategorie sama pro sebe. Říká komentátor Mladé fronty dnes Miroslav Korecký, který zůstává mým dnešním hostem.